15 minut a jsem pryč. Opět tam nikdo nebyl. Takže jsem to rychle vyklopil. A teď máme přejezd 15 minutový ani ne. Do Nýřan. Nýřany. Teď tady bude taky taková užší pasáž přes křižovatku. Takže doufám, že budu mít štěstí a nebude tam čekat z druhé strany nějaký kamion. Bo bychom se tam nevmestili. Po 900 metrech odbočte doprava na 180. Takže zatím to běží jak po másle. Já pak, až složím v Nýřanech, tak udělám na pumpě benzina, co je tady na D5, na obchvatu Plzně, 45 minut pauzu, vyměním baterii a něco natáčet a jedeme dál. Tam ty benziny teďka udělali rekonstrukci parkovišť a zvětšili je, což je bohulibý počin. To se hned tak u nás v našich podmínkách na 180. nevidí, aby rozšiřovali parkoviště. To je taky celé zdeformované. Ale fakt musíte až do protisměru. Nebo jste v háji. A kousnete si tam kola. Proto říkám, odbočte doleva na 180. Že tady člověk musí mít štěstí, aby mu tady nebyl nějaký kamčák. Že pak se tam kousnou oba. Tady bude železniční viadukt, ale ten, kdo mě sleduje delší dobu, tak tady tu trasu už zná, no, tu už jsem jel. Ale i když ta trasa je stejná, jako vizuálně, tak nikdy nebude stejná jako v tu dobu. Ta cesta, to je... Odbočte doleva na 180. To je proměnlivý jak počasí, nevyzpytatelný. Provoz je pokaždé jiný. Pokaždé. Takže i když bude stejná trasa, tak situace nebude nikdy stejná. Co, jede tam něco? Dobrý je to. Po 2,5 kilometrech jeďte na kruhový objezd. To je taky nějaké čerstvé, ne? Bože, bože, bože. Co tady vyvádíte, lidi? Proč? Hraj.
Tak to je dobrý, to je ten Trhan. A nevím, jestli to uvidíte, já to když tak zpomalím to video, ale uvidíte tu jeho krásnou plachtu. Opustíte kruhový objezd na prvním výjezdu. To jsem už tady potkal minule, když jsem tady jel a natáčel. Tam nahoře u kruháče. To je dobrá halus. Jo, no, to je nějaký převozák, takže ten na nějakou plachtu ve 100% stavu píchá, no. Ten bude jezdit, kurva, piči, cesty zasraný. Tak ten bude jezdit z firmy do firmy. Tady po okolí. Tady taky obrubník úplně v prdeli už rozjetej. Po 4,5 kilometrech jeďte na kruhový objezd. Ten sklopkař bude doplna naložený, když jsem mu tak ujel. Tomu to moc netáhne. Ten s tou AVI teda no, ten té rychlosti moc nedává. Ale on měl snahu počkat, já kdybych si tam nešteloval kameru na čelo a nejel na začátku ty vesnice míň jak 50, tak mi počkal, no, ale já jsem se tam trošku plazil, tak tam vyjel, ale to mi nevadí. Za chvilku sjíždím, přejedu dálnici a jsem na vykládce. Na třetím výjezdu. No, 70 je taková německá cestovní rychlost. Na to jsme zvyklí. Opustíte kruhový objezd na třetím výjezdu a jeďte na 180. No ale proč zpomaluje takhle pomalu ke kruháči? A zase nějaké játro, co nemělo dálniční známku. Teďka stojí hodně na těch sjezdech poldové. Kontrolujou to. A pokaždé mají nějaký zátah. Pokaždé.
VM-ko, tady ten první sklad. Opustíte kruhový objezd na třetím výjezdu a jeďte po silnici. Tady tak na ten kruháč se hodně dobře najíždí na obrubníky tady při tom výjezdu. Ale ten je blbě zkonstruovaný. Na prvním výjezdu a jeďte po silnici. Tady já s tím o tom mám trošku problém, jo? Tam to je úplně celé už souhle, ten obrubník. No jsme tady. Odpočte doprava po silnici. Čekačka 6 minut, tam měli auto a pak na rampu a za minutku složeno dvě palety. No tu to vypadá, ten obrubník. Tu to vypadá. Ale projet se dá, no, sice trošku tady zajedete do protisměru. Opustíte kruhový objezd na prvním výjezdu a jeďte na 180. A se nám pěkně dělá počasí. Vyčasuje se, teplota stoupá, 10 stupňů. Paráda, dneska krásný den, ideál. Odbočte doprava na D5 a potom jeďte rovně. Koukám, kdyby to i vyšlo. Za jednu pauzu tam dojet. Mám ještě 2 hoďky na jízdu. Do 4,5. Jeďte rovně. A tam bych měl být za hodinu 25. Já tu pauzu stejně asi udělám tady na ty pumpě. Protože když udělám tady, tak mě už to pak vydá do Milovic na zaparkování. Takže je úplně jedno, jestli udělám teď, a nebo až vyložím. Pokračujte na D5. Ono se zdá hrozivé, no, když člověk řekne, že má 9 vykládek, ale potom v konečném důsledku zjistí, že i těch 9 vykládek je vlastně na pohodu, že se teda v pohodě krásně stíhat. I kdybych včera naložil až někdy kolem 6. 7. večer, tak pořád tady ta fura se bude krásně dát otočit, s tím akorát, že teďka by nebylo 11, ale dejme tomu 13. 14. Tam akorát hrozí to, že bych nestihl tady ty Nýřany, ale u nás to mají domluvené na firmě, že když by se to nestihlo tady, tak oni tady mají někde domluvený sklad, kousek od toho VMka, že by se to složilo tam, jo, takže nic moc se neděje, když se nestihne. Ale jak furt je lepší, když se to stihne, ať se nezvyšují náklady na dopravu.
A jak říkám, no, i když mám 9 výkladek, tak dneska je to v klidu. Bez stresu, bez nervů, vím, že krásně zaparkuju. Je tam klid. Ráno hezky na 6 budu na Škodovce. Akorát doma, no, to uvidíme, jak budu na place, jestli to stínu do 3 nebo ne. Já bych rád uměl auto, to auto je fakt jak jetel zasraný. Měsíc nebylo mytý minimálně. To je ještě z doby, kdy tady vládla krutá zima. Takže je to ještě celé od soli. Takže čím dřív se ta sůl z toho auta odstraní, tak tím lépe. A ty dodávko si vůbec nemusela zpomalovat, protože tady máš pruh dlouhej jak runway. To by si úplně v klidu rozvalil a hezky mě předjel. To bylo zbytečný. I ta dálnice je prázdná bez osobáků. To je minimální provoz, minimální. Jenom kamiony. No to je zase jak na jaře. Za to může ten zákaz přejíždění okresu. 100%. Takhle se mi ty dálnice líbí. Takhle by to mělo vypadat v normálním stavu. No jo, no, to by nemohlo tady žít lidi jak sraček. Fakt, planeta je přemnožená. Tohle je úplně dokonalý pohled na dálnici. Co tady dělá led na cestě? Co bych nečekal v tuto dobu? Tady je nový parkoviště. Na druhé straně na ty pumpě na benzíně je taky nový parkoviště. A přesně takovýhle parkoviště by měly vypadat všude na pumpách, hlavně na D1. O dost těch parkovacích míst rozšířili, o dost. Tak takovouhle šmouhu na frigu bych teda opravdu nechtěl. Doufám, že se mi to nikdy nepotká. Vypadá škredě. No, ještě trošku popojedu. Prvo, kdyby byl ještě v cestě, ale neměl bych být. Tak jo, dáme kladiva a dáme pauzovat.
Je to nedomrdlo východní. Jste Rumun? Nebo co to je? Jistě. Tak to prase se normálně vychcelo vedle auta. Hovado. A ten beton. Je neskutečný. Pašlovej v létě přijede na parkoviště a nemůže kvůli tomu zápachu ze chcanek ani otevřít okýnko. Je fakt verbež toto, to nemá v Evropě co pohledávat. Nechápu, jak je mohli vzít do Unie. Co to neumí chovat. Bordel to dělá na parkovištích. Chčije to, kde může. No, co naděláte? Oni to mají prostě v genech. Tu mentalitu. On za to vlastně nemůže, chudák. Že je takový. Přitom tady na tom parkovišti je záchod gratis. A krásnej novej. Tady fakt, jak je to po rekonstrukci, tak dělají rekonstrukci ty pumpy a to zázemí tam je... Po 7,5 kilometrech vyjeďte na výjezdu 76 doprava na 20. Tam je výborný, všechno čistý, nový. Je tam i koupelna. A ono prostě ta špína se to vychčije normálně vedle kola. Žádný zábrany to nemá. Osobáku, proč jdeš za mnou 82? Jestli se jistí, že na písek, tak to jsi měl teďka mě předjet, protože se za mnou potáhneš teď několik kilometrů, chudáku. Ten už tě bude sjíždět, že nepředjíždí. No. Člověk nemá křišťálovou kouli, aby věděl, kam kdo co pojede. Taky předjíždějí ty vole, kdyby se jim nechtělo. No, já to říkal, že budu odbočovat. Tak, máš ještě šanci jedna Plzeň. No, tak to máš smůlu, chlapče. Teď jsem ti tady tím nasral pěkně na hlavu, že tady mi nepředjedeš. A tady ty šoustce, to je těžko. Jestli bude provoz. Proto vám radím, předjíždějte ty kamiony, dokud máte možnost. Nikdy nevíte, kudy ma pojede. A já taky nejsem z toho dvakrát nadšenej, když potom za sebou táhnu nějakou extra velkou kolonu. Ona tady má docela náročný pasáž, tady ta cesta, no, nahoru, dolů, nahoru, dolů.
No až pojedu zpátky, tak se mi pojede o dost lépe. To ze sebe vyhodím 10,5 tuny a pak už tam budu mít jenom droboť, takže to pojedu jak s prázdným. To už bude něco jiného. A já to pak vezmu po čtyřce směrem na Dobříš. Asi tam nějak, no. A pak vyjedu v Praze na obchvatu. Mezi tunelama. Tak já doufám, že nebude Praha moc zasekaná, no. Protože koukal jsem a mám hodinu rezervu. Jo, jako kdybych dojel do toho Písku a udělal pauzu tam, tak jsem si ušetřil ještě hodinu 20 k dobru. Ale já si říkám, že hodina rezervy na průjezd Prahou by mohla stačit. To, aby nestačila, to by tam musela být hodně velká nějaká kalamita dopravní. To bych musel mít sakra smůlu. Jo, všude samé šikany. O, tam jede Duvenbek a jede jak... Ale to není Duvenbek, to je Jeřáb. A odbočuje, tak proto jeli pomalu. Já už jsem myslel, že tam bude nějaký hodně naložený a nepojede mu to. To je dobrý. A jsme tady dojedem tu kolonu a nebudu už za volaja, který tady brzdí kolonu. Tam se do ní zaháknem a budu z obliga. Ta česká krajina je ale krásná. Tak tady je nejlíp. Všude dobře, doma nejlíp.
koukám, že moje zaháknutí netrvalo dlouho. Ujeli mi. Ale já se tady vždycky plazím, no. Po tady té cestě do písku, tak tady mi to rychle nejede. Převětšinou to největší zboží, tu největší zátěž vykládám až v tom písku. Do té doby to je vždycky samá droboť. Já už se normálně vidím tady na motorce, jak pojedu. Doufám, že budu mít štěstí a nestane se mi nějaká vážná nehoda, no, hned první sezónu. Jako já nejsem divočák. Hlavně to nebyly nějak moc extra rychlá motorka, ale i v malé rychlosti se dá zmrzačit. Na Faceu v jedné skupině o motorkářích, tak tam dával fotku a takový kratší příběh jeden kluk a ten si na druhý sezóně, motosezóně, tak nebylo to jeho chybou. Narychlo se vyhýbal autu, které mu tam vjelo. Dostal smyka, neuřídil to a zlomil si páteř. Takže mu je nějakých 23 let a už je na vozíku. To bych nedal, tyve, to bych nedal. Si neumím představit, že bych byl na vozíku. Tak snad to bude bez obav.
dobrý horák. Už bez kola.